Radek. A je mi 27 let. Vyšel jsem ze školy, potom z průmyslovky. A nastoupil jsem do práce a potom zemřel na vojnu. Když jsem se vrátil, už jsem tušil, že do práce půjdu jenom na krátko. Totiž na vojně jsem hodně přemýšlel, a na konci už jsem věděl, že hudba je moje poslání, a vidíš.